Vítám vás na mojí přednášce o rekonstrukci domů a protože jsme na Open Source konferenci, tak samozřejmě zpětý z Open Source. Já jsem jmenuji Karel Kočí a neuhodli byste to, rekonstruju dům. No a vlastně, tady, aby jsem k něčemu povídal, tak se vám tady ukážu fotku, jak to tak jako, taková moje rekonstrukce vypadá. No a pro moji zajímavost, schválně, kolik lidí tady teda rekonstruuje, nebo se chystá rekonstruovat, zvednete mi ruku, No, docela dost. Já jsem to docela čekal, jako na IT konferenci, když si zadáte přednášku, že v okresné konstrukci, tak asi vás sem přijdou jako ITáci, a pak vám sem přijdou asi ty lidi, kteří rekonstruují dům, a pak pár zvědavců. Jo? Ale de facto nic neočekávaného. Já bych to tady otevřel takovým stylem, že bych prvně zhodnotil vůbec tu rekonstrukci z pohledu ajťáka, protože aby jsme věděli, do čeho jdeme. Já v té rekonstrukci nejsem zas tak daleko, jo? Aktuálně to nás vypadá, že prostě děláme třeba podlahy, takže se leje nějaký beton. A tím pádem jako rozhodně to není kompletní zážitek, ale už si myslím, že to je takový to demíčko, který můžete jako poznat. No a já bych to vzal od těch záporů. Jako rozhodně jeden zápor je, že to žere neskutečně peníze. Jo, prostě je to drahý. To jste asi čekali. Žere to čas. Prostě já mám pocit, že od té doby, co předělávám dům, tak nemám na nic čas. Ale jsem předtím neměl taky na nic čas. Protože jsem samozřejmě řešil hromadu programování jako správný ajťák. No a pak je tam takový velký mínus, že se musíte potkávat s lidmi. S takovýma lidma, se kterýma se standardně nemusíte potkávat. Jo, tady na konferenci se člověk hezky popovídá, jo, řekne, ahoj, hele, jakou distribuci používáš, zkuste si jít za tím dělníkem na tu stavbu a zeptat se ho, jakou distribuci používáš, což je... Jo, jako, to asi není úplně to pravý, co, co asi čekal. Jo. tam se ta komunikace nepotkává, jo. ale má to i spoustu výhod. Jo, budu mít kde bydlet, to je stoprocentně jedna obrovská výhoda. A dobře, vzhledem k tomu, že furt sedím za tím počítačem, tak je tady i určitá šance, že získám nějakou tu fyzičku. No a samozřejmě, protože jsem ajťák, tak už si teď představuju, jak prostě ta domácnost bude automatizovaná, jak budu mít všechno pod palcem, jo, podívám se do telefonu, tam bude všechny ty teploty, tlaky, jo, osvětlení, teď na dálku prostě zhasnu všechny světla, zkontroluju, jestli jsou zavřený všechny okna, v klidu, v míru, odjedu z od baráku, hned to mě to pípne, když se něco otevře, jo? to je moje představa, takhle to samozřejmě je za hromadu let bude. No a potom vzhledem k tomu, že jsem zase ajťák, tak co samozřejmě je jako jedna z velkých výhod, no, já si tam samozřejmě postavím serverovnu, že jo, nějaké to místo, jo, já se vsadím, že jako pravej ajťák se pozná toho, podle toho, že když navrhuje ten, to rozložení vlastně toho domu, co bych kde chtěl mít, tak že na se ho bude ptát, no kam dáme kuchyň, kam dáme obývák, a on, no to nevím, to jsem ještě nevymyslel, ale tady bude servrovna. <laughs> <Jo>? <laughs> Takže to de facto je velký plus, budu mít vlastní servrovnu, vlastní místnost, kam narvou všechno tu techniku. No a první fáze, vlastně za kterou teď stoprocentně jsem, tak je ta plánovací, kdy se prostě postavíte do toho baráku a řeknete si, tak jak to uděláme. A většina toho softwaru, který já tady budu ukazovat, se primárně vztahuje k té plánovací fázi, kde si myslím, že jako nejvíc sedíte u toho počítače. Bohužel, sice by to bylo hezký, kdyby ta příklopová vrtačka měla open sourceový firmware a vy si ji mohli jako v průběhu toho konfigurovat, ale bohužel asi to není jako realita. Jo? A upřímně z toho všeho softwaru, který nejvíc používám, Nebudete se divit, ale je to můj telefon a mailový klient a případně mailový klient na počítači. No a vlastně tenhle ten slide a ten software, který, jsem tady, který tady ukazuju, je taková i moje jako itácká jako schopnost všude nadspat. Helejte se, tohle je to, co se já rád používám. Jo? Takže dovolte mi si to tady takhle jako říct, že na tom počítači doporučuji používat not much. Je to vlastně možnost filtrovat velice rychle velké množství e-mailů a fakt se to hodí, protože vy vlastně každému tomu e-mailu můžete dát flagu, dáte si tam rekonstrukce, vytápění, rekonstrukce, třeba střecha. A následně, když to filtrujete, tak samozřejmě řešíte několik nabídek paralelně. No a nabídky pak krásně můžete si takhle vyfiltrovat, vidíte všechny ty, ty se kterými jste se bavili, všechny ty maily o tom. To je fakt výborný. A doporučuji zároveň si fakt jako nejenom Dá dokupy maily předtím, než se do toho pustíte, ale dá dokupy i kontakty, protože vám budou volat různý lidi, potřebujete různý prostě kontakty si někam zadávat i hned, abyste dokázali ty lidi obtelefonovat a hlavně kalendář. Sice všichni ostatní ty termíny mají hodně laxní, ale vy je musíte dodržovat. Jo? Takže když se neobjevíte na té stavbě, jak jste se dohodli s nima, tak je to problém, když oni se tam neobjeví a no, tak se spozdili. A druhý software, který stoprocentně asi nemusím nikomu představovat, je LibreOffice. A uh, slibuju, že přijdu teď zajímavější softwary, ale věřte mi, že tenhle ten software, uh, přestože ho všichni znáte, tak na té stavbě fakt použijete. Protože já tady ukazuju část vlastně výstřížek mýho rozpočtu, kde si prostě Spravuju rozpočet, kolik to stojí, kolik to bude stát, jak to bude, nebo v tom budete porovnávat například cenu oken, nabídek, cenu prostě různých řemeslníků, jestli vás někde moc nenatáhli za něco. Tohle to všechno nakonec skončí v Excelu, protože je toto nejjednodušší. Nebo řekneme v kalku, protože jsme na open konferenci. A tohle to skutečně doporučuje spíš ten LibreOffice. Z jednoduchého důvodu, protože časem se k tomu můžete vrátit, ten Excel, já nevím, já třeba mám problém otevřít starý Excelový věci a Wordový, protože já už ten Microsoft Suite nemám. Tak, ten LibreOffice doufám, že tady bude s náma na věčné časy, doufejme. A teď už se dostáváme k tomu, co jste asi nejvíc čekali od toho, a to je software specifický pro tuto oblast. To znamená pro nějakou jako návrh bytů, domů a obecně. A já jsem nakonec skončil na aplikaci, která se jmenuje Sweet Home 3D. Já prvně zmíním pár alternativ, do kterých byste jako nějaký ITáci mohli na internetu velice rychle narazit. To je například FreeCAD s Architecture pro Workbenchy, není to špatný, ale naučit se v tom, udělat v tom něco, ty kráso. Když byste navrhovali nový dům a chtěli jako mít něco specifického, tak jako ano, asi to v tom nakreslíte, ale k čemu máte potom projektanta? <laughs> jo? Prostě ten projektant už v tomhle pracuje, ten to za vás udělá, to už si rovnou můžete celou projektní dokumentaci udělat sami. A ten Sweet Home 3D je takový ten jako dobrý nástroj, který není ten projekční nástroj, že, by, že vám z toho vypadne ta kompletní dokumentace do detailu a zároveň to není, že byste to kresli v malování. Jo? Protože i to je samozřejmě alternativa. A je opravdu dobrý v tom smyslu, že vy si prostě máte několik nástrojů: nataháte si zdi. Prostě řeknete, hele, tady budou takhle zdi, takhle tlustý, takhle vysoký. Následně si tam hodíte podlahy, tím vytvoříte místnost a. Začnete tam házet nábytek. Proč je to co důležitý je, protože se jsme spoustu věcí zjistili, až podle toho, když jsme si začali různě se po internetu dívat, jaký velikosti nábytku jsou, tak jsme zjistili, jak můžeme třeba někde dát dveře. Jo, někde máte na výběr, je to rekonstrukce, něco nemůžete změnit, ale dost často někdy, když třeba měníte vchody nebo tak, tak přemýšlíte, jak to změnit, jak to tam dát. A strašně pomůže vlastně to, co je vidět v té spodnější části toho screenshotu, a to je ta 3D vizualizace. Ta 3D vizualizace vám umožní vlastně do toho přímo vstoupit, podívat se, jak to bude vypadat ten interiér a vlastně rozhlídnout se a říct si, dobře, a jak by to vypadalo, kdybych šel na záchod. Protože paradoxně tohle je strašně hloupá otázka, ale ve skutečnosti, když tohle to blbě promyslíte, tak vás to bude štvát. Vy v tom domě bydlíte, jo? Vy tam budete celý život bydlet a chodit na ten záchod a tak si říct, jestli si náhodou nedám tady ten sloup do cesty nebo něco. No a vlastně Následně, když získáte takovéhle nějakou představu, můžete se podívat, tak můžete i třeba oponovat projektantovi s něčím, ale helejte se, mi se to líbí z těch, z těch důvodů, takhle. A ten projektant samozřejmě jako to kolikrát nevidí s nábytkem, on to vidí jako holou stavbu. Vy si takhle můžete to porovnat, jak by ten nábytek tam vypadal a taky víte, jaký nábytek tam jste vůbec schopný dostat. A obecně ten program je intuitivní, jestli jste někdy hráli třeba do Sims, já myslím, že vaše ženy to budou milovat, tenhle program, protože to je de facto, jak když si hrajete The Sims, stavíte si domeček. Ale samozřejmě některé věci, pokud jdete dál, než jenom, že kreslíte tenhle jako plochý plán, tak začnou být docela složitými. Máme třeba podkroví a takovýmhle způsobem se dá tam udělat, že tam máte šikmý zdi, že si vytvoříte vlastně podkroví. No ale ten program pak už jako stra začíná ztrácet trochu dech. Všimněte si, jak tam jako divně vytváří stropy, docela to nedává. Ale v podkroví tam zvládnete dát, budete mít představu, kolik tam budete mít výšky, protože se podíváte v tom 3Dčku, budete mít i představu, jak vlastně ten baráž z mějšku bude vypadat, což tady krásně můžete vidět. Nevím, jestli úplně krásně, no, ty, střechy, ty stropy jsou dost divný. A některý, třeba můj kamarád, se jsem zvládnul dělat i zahradu, já ne, protože můj barák je ve svahu a prostě ten návrhář té aplikace nepočítal se svahem. Prostě on umí udělat rovné patro a umí udělat rovné patro o něco níže a rovné patro o něco níže a tím končíme. Takže byste si museli jako ten, jako to tak nějak jako udělat zhromady pater, to moc nefunguje. A Poslední detail k tomuhle tomu, a když sice ho doporučuju, ten program je fakt dobrý na tohle na tu vizualizaci, ale musíte s ním mít velkou trpělivost, protože teď to nemyslím nějak špatně vůči vyvíjářům v Javě, ale je to v Javě, občas to spadne, občas to nerenderuje, občas se to hryzne, jo, je, je to vidět, že ten program nemá úplně tak silnou vývěvářskou komunitu, Překvapivě asi ne tak moc těch ITáků přestavuje a potřebuje tento typ programu, takže se, ne, takže se nesnaží tom programovat. No, tohle ten zrovna program. Opusme teď konc vizualizaci vlastně a návrh interiéru a pusme se do něčeho eh, takového víc technického a to je vlastně elektrika rozvody. I kdybyste si nedělali elektriku, tak co si bude dělat ajťák? bude si dělat rozvody Ethernetu, Jo, protože to je to důležité, potřebujete tu síť, že jo, dát dokupy. A na tohle to doporučuju program Kve Elektrotech. Zase na internetu najdete spoustu jiných programů, mně se osvědčil opravdu tenhle ten, protože on je hloupej, jednoduchý a umožní vám vlastně v tom nakreslit ten základ. Tady máme nějaký rozvod s vypínačema a světlama, ale on umí mnohem víc, jo. Jedna věc, kde jenom neděláte takovýhle hloupý rozvod, ale který je podle mnohem ještě důležitější, je, že vy si tam můžete vložit obrázek pod to. Ten si prostě vložíte a na to začnete kreslit to schéma a můžete si to trošku přizpůsobovat, kde to bude tím pádem. A nakonec si vlastně uděláte ten architektonický návrh, kde ta elektrika bude rozvedená. Takže tady je ukázka v tom podkroví, kudy budou vedený světla, kudy budou vedený rozvody, samozřejmě na sádrokartonama, že jo? Takže Takhle si to můžete nakreslit, rozmyslet, připravit vlastně. A pak tu představu máte jasnou, kam to budete strkat, když to budete vlastně instalovat. A obecně tohle je hodně dobrý, až na to, že v tom, co místě si trošku zastavím, vám dávám malinkatý tip. Ten obrázek, prosím vás, na pozadí, doporučuji vyrenderovat třeba v dvojnásobné velikosti a nastavit mu v tom, co programu škálování na polovinu, a tím se dostanete na něco hezky vypadajícího. Nechápu proč, uh, oni to renderují všechny ty obrázky tak, že jeden pixel, nebo jako jeden pixel, který oni jako renderujou, je, je asi 8 pixelů, který prostě jsou reálně v tom obrázku. Takže to je všechno rozmazaný. Nepřišel jsem na to, proč. A někde tam prostě je nějaká bota, a tímhle si mi snadno obejdete. Třeba s budoucí verzí ten problém zmizí a už ten typ je zbytečný. Ale doporučuji takhle, když tam vkládáte ten vlastně floor plan, tak si tam vlastně ho vygenerovat větší a dát ho tam menší se škálováním. A nejenom, že v něm můžete udělat elektriku v tom programu, vy v něm můžete udělat i například vodu nebo větrání a podobně. Já tady ukazuju rozkreslení vody, Protože na to budu i navazovat za chviličku. A je to vůbec jako to obecné zapojení. Jo, můžete si tady všimnout, že mám nějakou jako teda e, prádelnu, technickou místnost, nějakou jako místo, odkud mám pumpu, jo, a pak samozřejmě nějaký koupelny. A to všechno si můžete roz, rozkreslit, jak budete tahat tu vodu, kde budete mít recirkulaci. Samozřejmě pro někoho je to teď neznámé slovo, to nevadí, ale. E, když budete to potom dělat, oni vám to ty lidi kolem toho vysvětlejí, že takovéhle věci chcete nebo nechcete. A v momentě, kdy to potom dáváte na ten papír, tak je to nejenom pro vás, ale ono to je i pro ty lidi, se kterými se dohodnete. Ono, když to totiž na ten papír nedáte, oni to nějak zapojí, vy to nějak budete mít, ale kolikrát to pak nebude podle toho, co jste se dohodli. Takže doporučuji si i sami pro sebe dělat takovýhle schémata. No a když opustím ten QL Electric Tech, tak zase se trošku vrátím k programům, který asi určitě znáte, protože nejsou takhle domain specific. A to je, prosím vás, Inkscape a GIMP. Tyhle ty dva programy, v ty rekonstrukce, se mi neskutečně osvědčily. Jednu ukázku tady mám, kterou jsem dělal v Inkscapeu. Prosím vás, tohle to je překreslený od No v Inkscapeu. Já tady překliknu, tohle je původní varianta. Jo, Všimněte si, že se mění, to je rozkreslení vody, kde bude v tom baráku. Všimněte si, že se to prostě mění. Tohle to je to, co mi navrhnul projektant. My jsme potom, po té, co jsme dokončili projekt, začalo se na tom pracovat, tak jsme začali zjišťovat. A my jsme chtěli jako venkovní umyvadlo tady. A tady bychom chtěli napojení na hadici ven. T vlastně tady bychom chtěli dotáhnout vodu do garáže. A vlastně, když se to takhle udělá, tak je výhodnější nedělat ten rozdělovač tady na té zdi, ale vo půlku sklepa jinde. No a nakonec vlastně to skončilo na tom, že já jsem to v tom otevřel a kompletně se jí překreslil. <laughs> jo? A opravdu v tom Winscapeu paradoxně v těch vektorech to jde úplně nádherně. Kromě toho, že to není zakotovaný, protože samozřejmě to v tom Winscapeu neuděláte, to neodměříte, tak je to, vypadá úplně stejně jako ten předchozí design, který, nebo ten návrh od toho pana projektanta a tohle tím pádem hodí, předhodíte těm dělníkům a řeknete, prosím vás, podle tohohle toho, děkuji. A podobně například GIMP, prosím vás, někdo po vás chce uh, poslat fakturu od jiné firmy. Prosím vás, co se tam instalovalo Pošlete mi ten seznam. To budete mít vždycky ve faktuře. No a budete jim posílat to s těma cenovkama, aby oni vám potenciálně to třeba nacenili, tak aby to bylo jen o pár korun levnější. Co když oni to nacení víc, když nebudou vědět ty cenovky? No tak to vezmete, tak pěkně to začerníte, že jo, všecko. Gimp, Inkscape, neskutečně dobrý nástroj. Inkscape na modifikaci PDF, Gimp na jakýkoliv začerňování, překreslování, naprosto výborný. A vlastně to je všechno. <laughs> Fakt je to jenom takhle málo programů. No a uh, jenom než se pustíte do bourání, proto tady je ta jako fotka, tak uh, bych měl pár takových rád. Jak říkám, já jsem ve fázi brzké, br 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 takže spíš se to jako týká těch začátků, ale už i tak si myslím, že můžu říct několik jakoby, uh, rad, jak z toho vít, tak říkajíc jako nezranění. A teď nemyslím jenom, že na vás padne cihla ale myslím tím i jako se z toho nezbláznit. Protože uh, my máme takovou jako velká část ajťáků schopnost být pe perfekcionalisti. No a ono na tom baráku, bohužel, nic nebude dokonalý. Nikdy, vždycky vás něco bude srát. Musíte prostě jít s mindsetem toho, no tak to tak prostě bude. Protože když do toho nepřijdete, tak se z toho zblázníte. Jo? Další věc, do, do na kterou vím a do nekonečna ní narážím, je, že rychle, levně a kvalitně neexistuje. Můžete si vybrat něco z toho. Jo? Když máte štěstí, tak ta firma nebo ten dělník dokáže dvě ty věci zároveň. Jo? Když máte neštěstí, tak jenom jednu. A e, prostě bohužel lepší to nebude. Nesnažte se sehnat někoho, kde je to umístěno třema třema, protože to neexistuje. Nebo to je aspoň moje osobní zkušenost. A to, že dělníci jsou naprosto jiní tvorové, prostě s tím se smíšte. Prostě ty fungují úplně jinak. Stávají dřív, odcházejí z práce výrazně dřív. Jo. Prostě něco jim řeknete, oni vám to odkývají, je to jinak. Smíšte se s tím, prostě nedá se nic dělat, musíte za nima stát, kontrolovat si to. A ale zároveň, přestože to takhle zní negativně vůči těm firmám, tak prosím vás na ty firmy kde to potřeba fakt jako delegovat. Protože když se snažím já cokoliv na tom baráku dělat, moje vlastní zkušenost je, že to strašně dlouho trvá. Přijde firma, mají to za pár dní hotový, mě to trvá ty o dva týdny. Jo, protože prostě to není moje hlavní zaměstnání, ne, neinvestuji do toho 8 hodin denně a hlavně to neumím. Prostě musíte si připustit, že to neumíte. A taky delegujte na své blízké. Spoustu věcí, které jako musíte udělat kolikrát, tak nemusíte dělat vy jenom. Vy můžete důvěřovat svým blízkým, takže uh, své manželce, přítelkyni můžete zadat třeba porovnání nabídek, nebo můžete prostě, uh, než abyste schánili nějakého dělníka, tak můžete říct prostě rodičům, se nás poptáte se mi poznáme, jo, uh, a takhle. Opravdu se to vyplatí, zjednodušuje to práci. A poslední mám takový vtípek, a to je, že Gentu a rekonstrukce nejsou kompatibilní. Prostě buď to rekonstruujete, nebo kompilujete, protože to se žere moc času. Jo? A to je ode mě všechno. Děkuji za pozornost a víceméně, jestli máte vy nějaké dotazy na mě, třeba protože představujete a něco vás o tom zajímá, a nebo nějaký další typy klidně na programy, který jsem minul, který vy jste použili, tak rozhodně mi je řekněte, já je tady klidně na záznam zopakuju. A jinak to je ode mě vše. Letí nahoru nějaká ruka? Zas, ano? Qcat, Qcat, jo. Jo, QCAT, uh, taky může být dobr, dobrá volba. Taky jsem na ně koukal, ale nepoužil jsem ho. Jako je to <laughs> taky zajímavý. Uh, tam si myslím, že se to možná trochu překrývá s tím, že já jsem skončil na tom QElectritechu. Že tam ne, je, je to trošku... Hmm. No, to je spíš s tím uh, Sweet Homem. No, jasně. Tak, ještě někdo něco? Nějaký typy? No. <laughs> Mm -hmm. No, ty, ty, ty rendry no. Praxe, stovat, tento... A. <laughs> hmm. To je celá škoda, no. Že se pan naučil teda tu <laughs> ten flíket, ale že to prakticky moc nefunguje, to v renderování do, tě, do těch vlastně průřezů, do těch řezů, do těch view, to nefunguje pořádně. Že tamhle... Jo, jaký zkušenosti mám na šerováním těch v plánů mezi těma uh, vlastně programama? Uh, I když jako nejsem šťastný, tak PDF je univerzální prostě soubor. Jo? Uh, vlastně z většiny z těch programů dostanete PDFko. A pak ho vezmete, když něco potřebujete jako upravit velikostně nebo tak, tak to naimportuju do Inkscapeu, proženu to Inkscapem, vypadne z toho PNG, vypadne z toho jiný PDFko, vypadne z toho SVG. -čko. Nakonec si programy všechno nějak dokážu do nich sežrat. Jo? Uh, upřímně, že by se měl jako někde čistou integraci, to by bylo úplně boží, že bych jako vzal vlastně architektonický program, třeba jako svít Home 3D, a prostě jsem do něj třeba elektriku nakreslil někde jinde a jenom jsem ve Sweet Home 3D naklikal pozice těch lamp a podobně. Bylo by to boží. Tyhle ty programy předpokládám, že jsou ty, které používají ty návrháři, tenhle ten level, ale bohužel prostě to zadarmo jsem nenašel. Takže nakonec člověk skončí, že to má všechno v pdf a různě ty návrhy vlastně edituje různýma nástrojema, který zrovna mu přijdou jako nejvíc vhodný v ten moment. Tak, Ještě? ano? Mm -hmm. Jo, mám. Uh... Vlastně otázka je, jaká je vize vlastně na tu chytrou domácnost. No, na to třeba pak můžu udělat někdy přednášku za 23 roky, až to vznikne, ale moje stávající vize je taková, že vlastně uh, teď připravím nějaké jako napojení, někde boxy. Uh, já, přep já vlastně nemám úplně rád bezdrát, když do toho můžu říznout, tak tam dotáhnu drát. Už jenom kvůli tomu, že to bude napájený, nebudu muset uh, řešit baterie a podobně a Moje představa je, že mám určitou jako myšlenky toho, co jde všechno jako měřit, případně kde můžu dát nějaký aktuátor, což je například, že mám boxy u oken, boxy u dveří, boxy uprostřed místností, vedle světla a tak. To všechno budu mít pospojovaný. Časem až teda vyřeším tyhle největší problémy, tak pravděpodobně to pospojuju nějakou technologií, ať už Ethernet, Ken nebo RS485 a podobně, nějakýma mikrokontrolerama, který tohle to budou umět. A všechno to nakonec vlastně půjde na centrální server, který bude v té serverovně, na kterém poběží Home Assistant. Home Assistant mám odzkoušené, už ho vlastně používám, jenom vlastně to používám s bezdrátovou technologií, moje zkušenost právě s tou technologií je, že s tím nejsem spokojený a jsem si jako jistý, že když jednou dobře to udělám na tom drátu, takže mi to jako bude sloužit dlouhodobě dobře a nebudu to moc, muset moc řešit. Jo. Nejsložitější z mého pohledu jsou spíš domény toho, abych na něco nezapomněl. Takže třeba, když jsem předělával studnu, tak jako na poslední chvíli už se betonoval jako takovej vlastně kruh kolem té studny, tak jsem si říkal, bacha, ale já bych možná časem chtěl ultrazvukem měřit, kolik tam mám vody. Takže jsem ještě rychle do toho betonu měkkýho dával trubku, abych pak časem mohl protáhnout kabel s tím ultrazvukem. A takovýhle věci, jo. Takže spíš než, že bych to měl jako čistě z toho IT hlediska, co mi tam poběží, už vymyšlený, říkám, třeba za dva, tři roky tady bude hezká přednáška o tom, tak, mám spíš, tak spíš jako se snažím podchytit všechny ty domény, všechny ty lokality, abych pak jako časem nezjistil, No, tak tady by bylo hezký, kdybych jako mohl dát spínač, ale hm, někdo tam nedotáh kabel. <laughs> A už pak budu na bezdrátu. Ano? Jo, uh, tohle, to, jaký kabel tam tahám? To, to spíš jako, uh, tohle to jsou spíš, Takhle, já tam všude tahám pro tu chytrou domácnost, teda e, prostě Ethernet klasický Cat 5, <laughs> protože na to můžu nadspat všecko, jo. Ale na napájení samozřejmě je potřeba separátní, jo. A, a, to, to samozřejmě mám klasický, klasický prostě rozvod, jo. Ale tohle to ještě nemám jako finalizovaný. Tam, tam je výhoda, že všechno je, bude ve chráničkách, že kdykoliv, když si vzpomenu, tak e, můžu něco vyměnit, můžu něco natáhnout. Podle mě jako největší problém je, když si vymyslíte, že někde potřebujete jako mít dotažený ten kabel a on tam není. Když už tam jednou ta chránička je, tak se tam dotáhne. No. Dato, datovýho, ano, přesně. Snažím se, jenom poznámka, že jako souběh těch toho výkonového s tím datovým. Snažím se právě, aby všechno bylo stažené paralelně, takže já mám vlastně datový až do posledního místa a vlastně například, když bych jako rozsvěcel nebo zasněl žárovku, což teda budu dělat někde v řídícím prostě boxu ke světlům, tak... Dojde tam prostě napájení uh, by klasický, tak jako kdybyste to vedli klasicky k žárovce přes vypínáč a plus tam dojde ještě Ethernet, kterým tam případně můžu něco spínat nebo rozpínat. Uh, prosím vás, na to, to už jsem jako i trošku zjišťoval, so, u těch světel vím, že jsou prostě relátka, když má třeba tlačítkový vypínače, tak jsou relátka a když si koupíte o pár korun dražší relátku, tak mají dokonce i 24 V stupy. To znamená, že vy to můžete 24 voltama klidně na dálku schodit nebo pingnout prostě trolátko. Takže zrovna u těch světel je to jednoduché. V momentě, kdy chcete jako stmívatelný, tak už začínáte jako jít do vyšších částek a podobně. Jo, jako <laughs> prostě můžete si vybrat jednoduché řešení, můžete si vybrat drahé řešení. Z mého pohledu to nejdůležitější je si vybrat, si to hlavně připravit, časem to pak člověk může jako vylepšovat. A Upřímně, co vám budu povídat, prostě doufám, že všichni chápete, že ta chytrá domácnost z mého pohledu je hračka, že jo. <laughs> to asi jako nikdo nemůže se bránit tomu, že tohle je nějaký jako produkt přímo. Tak. Já myslím, že my se blížíme k konci, že už začneme zasahovat do další přednášky, takže děkuji za otázky, a tak když tak se můžeme potkat i někde dál na chodbě nebo podobně, prostě někde se o tom můžete ještě víc pobavit. Uh, a děkuji za pozornost a snad někdy jindy zase na nějaké přednášce. Díky.